Dobrý den, zdravím moc všechny, kteří si našli čas na tuhle přednášku. Budeme tady spolu zhruba hodinku. Já bych nejdřív se věnoval v té první půli otevřenému přístupu k vědeckým informacím v programu Horizont Evropa. A poté bych se v té druhé části věnoval ještě licencím Creative Commons, který jsem slíbil taky, že přednesu a který vlastně využíváme k tomu, abychom realizovali ten otevřený přístup. A tak bych si dovolil vysvětlit ty principy a případně připomenout, jak se používají právě v souvislosti s tím otevřeným přístupem a v tom, tak aby jsme vyhověli těm pravidlům toho Horizonu. Takže po nějakých 24 slidech bude krátká technická pauza, kde se pokusím vyměnit prezentaci, tak doufám, že to nebude znamenat drastický konec celé session. A kdybyste mě nějak neslyšeli, neviděli nebo něco nefungovalo, tak prosím křičte, ať to včas zarazíme i kvůli té nahrávce, aby tam bylo všechno, co tam má být. A asi ty dotazy necháme po každé té přednášce hlavně, ale pokud bych říkal něco, s čím radikálně nesouhlasíte nebo je prostě potřeba do toho intervenovat, tak asi si klidně zapněte mikrofon a zařvěte takhle ne, nebo něco podobného. A to je asi tak na úvod všechno. Teda a moje jméno je Jiří Kotouček, pracuji v Technologickém centru Akademie věd jako národní kontakt pro právní otázky a těch rámcových programů, teďka tedy toho Horizon Europe, takže se na mě můžete obracet s právními dotazy a právě na mě spadla i to poradenství z hlediska toho otevřeného přístupu v tom Horizonu, protože nám to tam systematicky spadá pod duševní vlastnictví, kterým se nějakým způsobem taky věnuju. Takže toč teda k úvodu a nyní se posunu k té prezentaci. Takže úvodem jenom teda máme nový program od tohoto roku rámcový pro financování vědy a výzkumu Horizon Europe, který navazuje na ty předchozí a předchozích vlastně 8 rámcových programů. Ten předchozí H2020 dobíhá, ty projekty dobíhají a nabíhají teda nové. Postupně se uveřejňují pracovní programy a výzvy do toho programu Horizont Evropa a můžete se hlásit se svými projekty a v příštím roce pravděpodobně budete uzavírat ty a grantové smlouvy a ty projekty se začnou rozbíhat. Kde hledat informace o tom, tak Technologický centrum má web horizont-evropa.cz, kde se snažíme shromažďovat všechny důležité informace, ať už se to týká výzev, ať se to týká právě nějakých těch průřezových informací, kterým se věnuju já a moje kolegyně ekonomky k těm finančním záležitostem, financování projektů a teda z mojí strany těm různým smlouvám a nějakým ustanovením dalším, týkající se třeba toho duševního vlastnictví a podobně, ale tam spousta dalších informací, success stories, naše akce a podobně, takže pokud vás Horizon zajímá, tak určitě doporučuji vaší pozornosti. Máme tam i takovou brožuru, kterou jsme zpracovali, která stručně vysvětluje právě systém toho Horizonu, kdo se tam může a nemůže hlásit, jak to funguje. Takže pokud jste v tomhle ohledu úplnými nováčky, co se týká rámcových programů, tak doporučuji si stáhnout tu naši brožuru a projít si to a budete hnedka vědět, jak to s tím Horizonem je. A potom samozřejmě se musíme odkázat na informační zdroje samotné Evropské komise, která tedy ten rámcový program spravuje. A vy pokud budete podávat projektový návrh nebo budete řešit projekt, tak se nevyhnete interakci s takzvaným Funding and Tender Opportunities portál, což je právě elektronický portál, přes který Evropská komise řídí ty jednotlivé projekty a vy tam budete s ní prostřednictvím toho portálu interagovat a najdete na něm také všechny otevřené či chystané výzvy a prostřednictvím toho portálu se můžete zapojit do toho programu i například třeba hledat partnery do vašich konzorcí nebo hledat příležitosti do konzorcia, kam se zapojit a podobně.
Takže tolik Funding and Tender Opportunities portál, a kde hledáme, nebo kde beru já informace pro to, co vám tady dneska budu říkat, tak když si tam v té horní liště otevřete How to Participate, tak je tam záložka Reference Documents, pod kterou najdete obrovské množství dokumentů ke všem těm, ke všem přímo řízeným programům Evropské komise. A v levém sloupci potom je taková možnost vybrat si právě Horizon Europe. A potom uvidíte jenom ty dokumenty pro ten náš rámcový program. A z čeho teda budeme vycházet je modelová grantová dohoda, což je vlastně model smlouvy, kterou uzavíráte vy jako příjemci grantu s Evropskou komisí, a kde jsou popsána všechna to práva a povinnosti vás jakožto příjemců toho grantu. A jsou tam potom vzory projektových návrhů, a co je důležité, tak je tam takzvaná anotovaná modelová grantová dohoda, což je vlastně ta modelová grantová dohoda s anotacemi k jednotlivým ustanovením. Takže pokud si nejste něčím jistí, co se týká výkladu nějakých ustanovení, tak právě v té anotované modelové grantové dohodě jsou ta ustanovení podrobněji vysvětlena s různými příklady a podobně. Je to zatím relativně nový ten dokument, je ve verzi pre-draftu. Ještě se ho ani Evropská komise neodvážila nazvat draftem, nicméně je ve verzi, se kterou se dá pracovat, ve které je spousta informací, takže pokud byste si nevěděli rady, tak můžete do ní nahlédnout. No a jsou tam taky, najdete tam taky pracovní program pro jednotlivé části toho Horizonu, takže vlastně všechno, co potřebujete, se dozvíte v té záložce Reference Documents. Takže pokud byste potřebovali nějaké podrobnější informace, tak určitě doporučuji k prozkoumání. A nyní se už tady odebereme k samotné úpravě toho otevřeného přístupu v tom programu, tak jak s ním komise přišla pro ten Horizon Europe. Co se týká nějakých základních definicí, tak poprvé vlastně se můžeme setkat s tím, že v modelové grantové dohodě, respektive už i vlastně v tom průvodním nařízení Horizon Europe, máme definovaný otevřený přístup ze strany Evropské komise a otevřenou vědu. A co vlastně Evropská komise rozumí tím otevřeným přístupem a otevřenou vědou, k otevřeným přístupem rozumí vlastně to, že budete mít, nebo koncoví uživatelé budou mít prostřednictvím internetu, tedy online, přístup k těm vědeckým výsledkům, a to zdarma. Pak poměrně šířeji právě popisuje tu otevřenou vědu, která má být jakoby tím přístupem k vědeckému bádání, k kooperaci s otevřenými nástroji, k šíření znalostí. Vlastně pod to spadá ještě vlastně otevřený přístup jako takový, bere Evropská komise jako součást té otevřené vědy, která ale je mnohem širším nějakým fenoménem, který může pracovat i s nějakým třeba open peer review, otevřenými laboratorními deníky a podobně. Celý ten otevřený přístup v Horizonu Europe spadá pod povinnosti týkající se takzvané šíření vědeckých výsledků, neboli diseminace, dissemination, kdy vlastně z té grantové dohody mají všichni příjemci grantů povinnost šířit ty výsledky projektů, co možná nejdříve potom, kdy je to možné. Takže vlastně, co se potom týká toho otevřeného přístupu, tak ten je určitým specifikem právě tohle šíření výsledků, té diseminace.
kdy se týká některých jenom částí některých dokumentů, které v průběhu toho projektu vznikají. Tak a teď se podíváme už na samotný ten otevřený přístup, který vlastně můžeme se zabývat v Horizonu otevřeným pravidlo otevřeného přístupu k publikacím a otevřeným přístupem k datům. Podíváme se nejdřív na ty publikace. Už vlastně v minulém rámcovém programu Horizont 2020 Evropská komise poměrně silně akcentovala ten otevřený přístup. Vlastně po tom, co v tom ještě předchozím rámcovém programu si to odzkoušela jako pilotní program, tak v H2020 už zavedla otevřený přístup jako striktní povinnost, kdy měli příjemci grantu vlastně povinnost zpřístupňovat články, které prošly recenzním řízením v repozitářích na internetu. A nicméně v Horizontu Evropa, Evropská komise, ty podmínky ještě poměrně razantně zpřísnila, a to vlastně na základě některých iniciativ, které během let v oblasti otevřeného přístupu se rozvíjely. Takže co bude chtít teďka Evropská komise po všech příjemcích grantů, je, že musí zajistit tedy otevřený přístup ke všem recenzovaným publikacím, které se vážou k výsledkům projektu, to znamená primárně k článkům nebo monografiím, které projdou recenzním řízením. Tak pokud vznikne taková publikace, tak ta musí být zpřístupněna v režimu otevřeného přístupu. A to není žádná změna oproti H2020, nicméně nově je nutné tu publikaci zpřístupnit nejpozději v době toho publikování. A to je velká změna oproti H2020, kde bylo vlastně možné to otevřené publikování nebo to zpřístupnění té publikace odložit o takzvanou embargo period. Nicméně teďka už hovoříme o tom immediate open access. A to znamená, že zatímco dříve bylo možné publikovat v časopise, který vám umožnil třeba po roce tu publikaci zpřístupnit, tak nově po vás Evropská komise chce, abyste tu publikaci zpřístupnili okamžitě v době toho publikování. Jedna, co teda má být zpřístupněno, je to buď to ta verze toho článku, která je publikována v tom časopise, a případně je možné, to nemusí být ta finální upravená verze graficky, může to být takzvaný postprint, to je to final peer-reviewed manuscript té publikace, to znamená ve verzi, která zapracovává ty připomínky z recenzního řízení. Důležité je, že i v případě, že se rozhodnete publikovat v nějakém takzvaném otevřeném časopise, který tedy ty publikace hnedka, nebo ty články hnedka zpřístupní prostřednictvím internetu, tak i přesto vždycky vy musíte tu publikaci, ten článek nahrát do nějakého repozitáře. To je nějaké prostě úložiště, kde bude ten článek trvale uložen, budou k němu připojena nějaká metadata a bude tam dohledatelný. V tom Horizon Europe Evropská komise doplnila, že to musí být trusted repository, k tomu to ještě naťukneme potom v dalších slidech. A potom ještě poznámka, že si musíte udržet v dostatečném rozsahu ta autorská práva, tak abyste mohli vlastně těm podmínkám vyhovět, protože často v těch smlouvách licenčních s těmi vydavateli prostě se vzdáváte vlastně těch autorských práv nebo je licencujete v takové šíři, že by vám to vlastně znemožňovalo ty podmínky naplnit, takže na to ještě explicitně a je tedy upozorněno v té smlouvě. A kde tedy? A paní Lehutová píše, že nevidí prezentaci. Prosím vás, vidíte vy ostatní prezentaci, nebo je to jen její problém? Ano, prezentaci vidíme, já zkusím do četu řešit. Děkuji. Jo, super. A tak doufám, že teda většina z vás vidí prezentaci. Kde tedy publikovat?
vzhledem k tomu, k úpravě těch pravidel, že vlastně není možné už využít to embargo, tak není možné vlastně využít často ty časopisy, které vlastně fungují na tom principu toho předplatného, které vám umožňovaly vlastně, abyste v nich publikovali a po nějaké době zpřístupňujete ten článek v tom režimu otevřeného přístupu. Je prostě nutné v tuhle chvíli si vybírat takové časopisy, které vám umožní okamžitě ten článek zpřístupnit z toho repozitáře. Takže se budete muset dívat na ty podmínky těch časopisů, ve kterých jste třeba zvyklí publikovat, jestli vám takovouhle možnost dávají toho okamžitého publikování za nějaký poplatek. Bývá to v těch otevřených časopisech za nějaký poplatek. Nebo se podíváte do té databáze Directory of Open Access Journals, doi.org, která vlastně schromažďuje informace o všech otevřených časopisech. Můžete je tam filtrovat různě. A tam vlastně si potom můžete najít ten časopis ve vašem oboru, který těm podmínkám vyhovuje. A novou novinkou v Horizon Europe, ono to nestýká se jenom Horizon Europe, ale přišla s tím Evropská komise v souvislosti s Horizon Europe, je nová publikační platforma Open Research Europe, kde vlastně Evropská komise sama jak se snaží vlastně tlačit ten otevřený přístup a jak se snaží prostě bojovat s nějakými praktikami těch velkých vydavatelů a těch drahých otevřených časopisů. A tak přišla s vlastní platformou, kam vy, jakožto příjemci grantů z těch rámcových programů, můžete poslat svůj článek. Ta platforma má prostě nasmluvané recenzenty, takže tam na té platformě to projde tím recenzním řízením a ta platforma to poté zpřístupní. Takže je možné, už to běží, už by tam měly být desítky článků, které tím prošly. Takže je možné využít i tuhle platformu, kde drobný problém je, že se pořád mně nedostalo adekvátní odpovědi od nikoho zodpovědného, zda je možné ten článek z té platformy vykázat do ISVAVAI jako článek, protože tam vlastně ta definice toho výsledku, pod kterým by to mohlo být, je, že je to časopis, tedy nějaká periodicky vydávaná publikace, zatímco ta platforma nevychází v žádné periodicitě vlastně ty a odbavuje ty věci tak, jak chodí a tak, jak chodí a jsou, procházejí tím recenzním řízením, tak jsou tam zpřístupňovány. Takže doufám, že ale se v rozumné míře, než se mě na to začnou všichni ptát, jestli to tam teda můžou dávat nebo nemůžou, takže si doberu nějaké odpovědi, takže v tomhle ohledu vás ještě prosím o nějaké strpení. Co se týká toho označení Trusted Repository, tak to o tom se dočneme víc právě v té anotované grantové dohodě, kdy jednak Evropská komise říká, že to je nějaký repozitář, který má certifikaci, anebo je to repozitář, který je oborový, nebo který má vaše instituce a který splňuje nějaké základní charakteristiky. A potom je tam celá řada nějakých příkladů, co by ten repozitář měl splňovat. V zásadě se dá říct, že prostě institucionální repozitář, který spravuje prostě univerzita, tak a říkala to takhle i komise na jednání, tak to prostě bude ty podmínky splňovat. Takže byste se neměli bát, že to nemůžete dát k sobě do institucionálního repozitáře, mělo by to prostě těm podmínkám vyhovovat. Nicméně můžete vždycky využít nějaké buď to oborové repozitáře, anebo nějaké repozitáře, jako je třeba Zenodo, které prostě berou všechno, kam můžete dávat jakýkoliv články z jakýkoliv oboru, nebo i data. Zenodo vlastně vzniklo před pár lety
právě s podporou Evropské komise běží na infrastruktuře CERNu, což je nějaká záruka toho, že jen tak nezanikne a má poměrně vstřícný uživatelský interface, takže pokud byste nevěděli, kam nebo vaše instituce by neměla repozitář, nebo byste nevěděli, kam s tím článkem, tak doporučuji Zenodo, a nebo se můžete podívat na tu stránku Open Door, která združuje informace o otevřených repozitářích a tam a případně dohledat třeba repozitář, který se využívá ve vašem oboru nějaký a využít ten. Nově přišla Evropská komise i s úpravou licenční politiky, kdy dříve vlastně neurčovala přesně, pod jakou licencí byste to měli zpřístupňovat v těch repozitářích. Nicméně nově tedy říká Evropská komise, že to musí být poslední verze licencí Creative Commons, a to pro články. A to musí být Creative Commons Attribution, tedy ta vlastně nejotevřenější, nejbenevolentnější licence. A pokud jsou tu nějaké dlouhotextové formáty, monografie a podobně, tak můžete využít i nějakých restriktivnějších licencí, to znamená třeba zakázat komerční užití nebo zásah do toho díla. K těm Creative Commons licencím bych se chtěl dostat potom v té druhé části. Doufám, že to zvládneme. Dále vám Evropská komise vlastně stanoví požadavky na metadata, která byste měli připojit k tomu článku, pokud ho ukládáte do toho repozitáře. Třeba v tom Zenodu prostě, nebo běžně v těch repozitářích máte prostě spoustu polí pro ta metadata, kam přesně tyhle informace vyplníte, aby potom jednoduše byl ten článek dohledatelný. Takže musí tam být vlastně informace o tom, o vás jako autorovi nebo té instituci, o tom grantu, o té licenci samozřejmě, a potom nějaký persistent identifier, prostě nějaký to, ten trvalý identifikátor té publikace, jako je, se setkáváte s tím, asi DOI se používá nejčastěji, tak to dostane vlastně přiděleno ten článek v tom repozitáře, potom už pod tím DOI je vlastně vyhledatelný všude. Evropská komise nově ještě zavedla požadavek, aby ta metadata byla dostupná pod licencí Creative Commons Zero, což znamená, což je vlastně vzdání se autorských práv. Vedl jsem s nima, povedu ještě nějakou debatu o tom, co to vlastně znamená tohle, protože ta metadata podle mě jakoby nejsou autorským dílem, takže není potřeba tam připojovat žádnou licenci, ale budíš navíc ještě problematická v českém právním řádu využití právě té CC Zero licence stejně, takže nicméně to po vás Evropská komise chce, tak nevím, jak v repozitáři prostě to k těm metadatům připojit, prostě budu chtít ještě od komise nějaké vysvětlení, aby to minimálně přidali do těch anotací, jak si to jako představovali, když to psali. Už jsem to teda připomínkoval ve verzi nějakého draftu, který byl jenom pro nás, ale bohužel se žádné úpravy ani odpovědi jsem se nedočekal, takže uvidíme. Co se týká výzkumných dat, tak v minulém rámcovém programu Horizon 2020 Evropská komise vlastně přišla s pilotním projektem Open Research Data Pilot, kdy chtěla ze začátku po jenom některých projektech, potom vlastně po všech, aby zpřístupňovali výzkumná data, která nazbírají na měřích v době trvání toho projektu, tak aby je zpřístupňovali v režimu otevřeného přístupu právě prostřednictvím nějakých repozitářů a mohli se z téhle povinnosti jednoduše vyvázat v projektovém návrhu. Takže řekli, že to dělat nebudou. A teďka Evropská komise udělala takový úkrok stranou, že se primárně soustředí u těch výzkumných dat na data management, na to, aby vlastně se pracovalo s těmi takzvanými fair daty, které to, co znamená to fair, je pod těmi panáčky, a můžete si rozkliknout ten odkaz, který vás zavede na iniciativu Go Fair, kde jsou blíže
vysvětleny právě ty principy těch fair data. A bude to potom právě i důležité z hlediska zavádění toho European Open Science Cloudu u nás, kde právě bude požadavek nebo je požadavek na ta fair data, takže komise jde tímhle směrem. Nicméně to neznamená, že ta otevřenost už by se toho netýkala. Stále platí, co se týká dat, pravidlo komise nebo požadavek její, aby ta data byla as open as possible, as closed as necessary, to znamená, co můžete dát ven v režimu otevřeného přístupu, tak komise říká, tak to prosím dejte. Nicméně na rozdíl od těch publikací, tak samozřejmě asi dovodíte, že v případě těch dat je nějaká kontrola mnohem jako obtížnější nebo v podstatě nemožná, takže tady je to opravdu na vás, na tom, co budete mít v data management plánech a jak s tím budete pracovat. Tím se dostáváme k dalšímu požadavku, který se týká data managementu, že Evropská komise po vás chce, abyste vypracovávali takzvané data management plány, plány správy dat, kdy počítá s první verzí ve formě deliverable zhruba po 6 měsících projektu a potom zhruba podle délky trvání projektu s nějakými dalšími dvěma updateovanými verzemi, kdy se počítá s tím, že ten data management plan je nějaký živý dokument, který prostě neustále upravujete v době trvání toho projektu a updateujete. Takže data management plan, potom co se týká teda té otevřenosti, tak v případě, že ty datasety budete zpřístupňovat v režimu otevřeného přístupu z repozitáře, tak by měly být pod CC BY, tedy opět tou nejotevřenější licencí, a stejný požadavek na metadata, aby byly pod CC 0. A ještě teda poznámka k tomu European Open Science Cloudu, který se formuje. Sformovala se asociace a bude partnerství a budou finance ze strany Evropské unie i ze strany členských států na tvorbu vlastně toho cloudu, European Open Science Cloudu, do kterého je zapojena celá řada těch infrastruktur datových, takže by to pro uživatele, pro vědce, pro výzkumníky, pro ty instituce mělo znamenat větší komfort do budoucna práce s těmi daty, možnost využívat velkých kapacit a podobně. Takže a navíc neviděl jsem to teda ještě v žádné výzvě, ale komise říkala, že některé výzvy v tom Horizon Europe se můžou omezit na to, že vám vlastně jakoby přikážou, že ta data musí být v tom EOSku. Že je nemůžete mít nikde u sebe třeba. Co týká toho data management plánu a vůbec zprávy teda těch dat, tak jsou k tomu nějaké nástroje. DMP Online je velice jednoduchý nástroj na tvorbu toho data management plánu, kdy vlastně si vygenerujete šablonu pro ten rámcový program Horizon Europe a potom vlastně tam vyplňujete nějaké údaje a na konci si to stáhnete ve formě PDF a reportujete to prostě v tom systému Evropské komisi. Tím druhým nástrojem, na kterém spolupracují i čeští výzkumníci na jeho tvorbě a který je, jak jsem pochopil, nejsem na tohleto odborník, ale jak jsem pochopil v komunitě, tak si získává docela slušnou oblíbenost pro svou jak jednoduchost, tak i zároveň komplexnost, tak to je Data Stewardship Wizard, který je taky dostupný na tom odkaze a pokud pracujete s daty, tak doporučuji to vyzkoušet. Má to právě tu výhodu, že můžete přímo kontaktovat i lidi u nás, kteří na tom pracují, kdyby se vám tam něco nelíbilo. Potom jsem vám tam dal ještě odkazy na guidelines k data managementu, který jsou teda z H2020, ještě nemáme pro Horizon Europe, ale jsou tam nějaké informace, které by se mohly hodit. Template data management plánu pro Horizon Europe, ale
Není to nic, co by jste museli dodržovat. Prostě klidně využívejte tyhle ty nástroje, nebo myslím, že určitě využívejte tyhle ty nástroje, pokud budete ten data management plan připravovat. Ale kdyby se připravila nějaký template, který na ukázku, prostě, abyste věděli, jak to může vypadat. A potom jsem vám tam dal odkaz na přednášku doktora Růžičky, kterou měl na jaře u nás v technologickém centru, kde právě představoval některé ty nástroje na data management a tvorbu data management plánu, která je dostupná volně, takže pro zájemce a případně pro klikání. Tady teda otevřená data by měla být otevřená, pokud nejsou v rozporu s nějakými legitimními zájmy toho příjemce nebo v rozporu samozřejmě s nějakými předpisy. Takže vy vlastně v tom data management plánu vždycky můžete označit, že proč některá ta data jsou nebo nejsou vlastně otevřená, jsou někde v repozitáři nebo nejsou, a to tam prostě vysvětlíte. A tady jenom upozornění, že čtěte vždycky ty výzvy, protože se tam můžou objevovat ještě nějaké další požadavky, a co se týká otevřeného přístupu. A třeba právě to public emergency, a si asi dovedete představit, že to poměrně narychlo to komise prostě přidávala v době té pandemie, a kdy se to bude týkat asi především teda nějakých těch projektů z oblasti medicíny, ale bude tam nějaký požadavek na to, že v případě, že by nastala nějaká ta public emergency, tak budou mít povinnost prostě rychle třeba nahrát ta data někam a zpřístupnit je, aby prostě všechny ty vědecké týmy na to mohly pracovat a měly všechna ta data a podobně. Takže se ještě podívejte vždycky, protože v té výzvě, jestli tam nejsou nějaké další požadavky, kdyby se vás mohly týkat. A nově chce ještě Evropská komise popsat, jak Open Science Policy, tak Research Data Management v projektovém návrhu. A tohle je vyňato z toho projektového návrhu pro Research Innovation Action, takový ten prostě kolaborativní projekt, kde je víc těch partnerů. A nicméně objevuje se to i třeba v Marie Curie projektech teďka, kde teda ten limit, protože tam je mnohem menší ten stránkový limit, tak je to tam, že to chtějí dohromady na půl stránky, tak to úplně nevím, co si tam jako tím představují, tak tam prostě napište pět vět, jak se staráte o otevřenou vědu ve svém projektu a že data budou v repozitáři. Ale nicméně tohle po vás chce i v těch projektech, aby to v tom projektovém návrhu zaznělo. Takže nějaký přístup k Open Science Policy, prostě mají ty instituce nějaký zpracovaný svoje interní politiky, mají nějaký postupy a podobně. A potom ten data management v nějakých základních obrysech popsat, kdy prostě potom budete v tom projektu odevzdávat ten data management plan, ale v nějakých základních konturách byste to měli popsat v tom projektovém návrhu. A stejně tak v té části týkají se implementace a prostě popsat nějakou expertízu těch lidí, co se na tom budou podílet třeba. A teďka ještě jenom důležitá poznámka nakonec k uznatelným nákladům. Jak jsem mluvil o těch otevřených časopisech, tak ty otevřené časopisy fungují a na tom principu, že nevybírají to předplatné, protože rovnou vlastně ty články zpřístupňují v tom režimu otevřeného přístupu, a nicméně ty finance na svůj provoz a na nová auta a ředitelů musí brát někde jinde, a to berou prostřednictvím takzvaných article processing charges, tedy že vy jakožto autor, respektive vaše instituce, a prostě za to publikování v otevřeném přístupu zaplatíte. Zaplatíte si to vy, prostě, že ten váš článek po té recenzi a potom, co oni ho nasází do nějakého pěkného grafického layoutu, bude dostupný zdarma na internetu, tak za to zaplatíte vy, kteří jste ten článek napsali, respektive vaše alma mater. Respektive v Horizonu Europe za to zaplatí ta Evropská komise. Takže v případě, že budete publikovat, tak si naplánujte do rozpočtu peníze na ty APCs, Article Processing Charges, na to, abyste mohli publikovat v těch otevřených časopisech.
Důležitá novinka je pro Horizon Europe, že můžete publikovat v hybridních časopisech, ale už vám, ale nejsou ty náklady uznatelné. A hybridní časopisy jsou takové, které na jedné straně vybírají předplatné, ale vy si u nich můžete zaplatit to, že váš článek bude většinou otevřeného přístupu. Znamená, že vybírají vlastně dvakrát ty peníze takhle, tak to Evropská komise podporovat nechce a budou hrazeny ty article processing charges jenom v plně otevřených časopisech, teda v takových, kde prostě všechny ty články jsou v režimu otevřeného přístupu. Co se týká těch dat, tak tam si naplánujete peníze do rozpočtu na osobní náklady, protože jestli budete pracovat v projektech, nebo jestli pracujete v projektech s daty a chcete dělat ten data management poctivě a budete ta data třeba zpřístupňovat v režimu otevřeného přístupu, tak budete potřebovat a na to mít nějaký lidi, který zaplatíte, protože musí dělat spoustu tady těch činností. Tak a to je ve stručnosti tedy o otevřené vidě a Horizonu Europe všechno. A tady povinná publicita. A já s dovolením teďka tady vyměním si klobouk z technologického centra na... Doufám, že to bude. Na spolek Open Content a ještě bych vám něco řekl o těch super. Ještě bych vám něco řekl o těch licencích Creative Commons a jak se používají a zkusím to trochu zkrátit, abychom nějak po té třetí skončili, jak bylo slíbeno a nenatahoval jsem to, ale mezi tím se ještě podívám do chatu teda. Jo, tady se řešily technické problémy, prezentaci k dispozici dám a tady žádný dotaz nevidím. Jestli má někdo nějaký dotaz k tomu, co zaznělo, tak prosím. Ano, někoho jsem zase. Tak já možná ano, já se možná ještě doptám, jestli se ještě někdo nerozmyslí mezi tím. A na ty uznatelné náklady u těch dat, já si tuším odpověď, ale myslím si, že by možná bylo fajn, aby to případně tady zaznělo nahlas. A u těch dat se může stát, že vzniknou nějaké náklady pro práci s těmi daty po skončení toho projektu. Například nějaké, pokud je chceme někde dlouhodobě uchovat, archivovat, tak můžeme mít nějaké náklady na tu archivaci nebo na to úložiště a podobně. Dá se tohleto nějakým způsobem zohlednit v těch nákladech, v těch projektech? Bohužel jakoby tohle vám ten projekt nepokryje, protože ty horizonovské projekty vlastně tam jsou uznatelné jenom ty náklady, které vyčerpáte v době trvání toho projektu. Takže prostě jakmile ten projekt skončí, tak bohužel je to na vás. A je s tím, jakoby chápu, kam jíste vy, protože opravdu třeba s tím udržovat nějaký velký úložiště na ty data, jako je opravdu problém a s tím mám ten Horizon nepomůže. No, je potřeba prostě se podívat na nějaký jiný zdroje financování, který si myslím, že budou na institucionální úložiště a na datový repozitáře. Tak jo, já děkuju. A ještě někdo má nějaký dotaz tady k těm věcem, které zazněly teď? Když tak ještě prostor pro diskuze bude na konci přednášky, takže když tak se ještě můžeme k dotazům vrátit. Nikoho nevidím, tak myslím, že můžeme tady pokračovat na Creative Commons. Jo, tak já jenom rychle naskočím na Creative Commons, nechci vás nějak zdržovat, ale slíbil jsem to, že tahle problematika zazní, takže jak jsem říkal, sundávám klobouk technologického, nebo kšiltovku technologického centra a beru si klobouk spolku Open Content, kde se zabýváme právě otevřeným obsahem a i informováním a šířením dobré pověsti a licencí Creative Commons. A pokusím se ve stručnosti vysvětlit, jak fungují ty licence Creative Commons, protože je to poměrně důležitá věc, která zásadně souvisí s tím otevřeným přístupem, protože, jak jsem vám ukazoval, Evropská komise má nějaké požadavky na ty Creative Commons licence, které máte používat a bez toho se prostě ten otevřený přístup neobejde. A já si myslím, že je fajn, když prostě budete vědět, co to ty licence Creative Commons jsou a budete vědět ten mechanismus, jak to funguje. A ve stručnosti teda samozřejmě.
Creative Commons a vlastně vznikly ve Spojených státech z toho důvodu, že se začala prosazovat nějaká nekomerční kultura, kdy vlastně ty autoři nechtěli, aby ta jejich díla byla vlastně autorskoprávně chráněná, ale nemohli si vybrat, protože autorské právo vlastně funguje, funguje tak, že ve chvíli, kdy to dílo vznikne, tak to dílo požívá té autorskoprávní ochrany. Zásadním způsobem do toho promluvil profesor Lawrence Lessig, který právě potom založil ty Creative Commons. Tam byl takový případ ve Spojených státech, kdy právě se řešilo, zda mohou, nebo po jak dlouhou dobu mohou, jsou ta díla chráněna. A ten soud vlastně rozhodl potom, že ta díla budou chráněna těch 70 let po smrti autora, což je vlastně standard, který máme teďka všude po světě, tady u nás v Evropské unii, a je to teda v té Americe. A platí teda, že autorské dílo je chráněno 70 let po smrti autora ještě, to znamená, že je samozřejmě potom předmětem dědického práva a dá se na něm dál dlouho vydělávat. A samozřejmě s tím souvisí otázka potom nějakého pirátství, nějakých služeb, prostě prostřednictvím nich si s rozvojem internetu začali v Americe rozesílat především tedy nahrávky hudby a podobně, a bylo potřeba vytvořit nějaký alternativní systém k tomu, že v roce 2001 vlastně založil Lawrence Lessig Creative Commons a vytvořil systém těch takzvaných veřejných licencí Creative Commons. Najdete ty informace na tom creativecommons.org. V Česku vlastně se té problematiky ujal ze začátku lidi z Masarykovy univerzity, z Ústavu práva a technologií ve spolupráci s Jure a s NTK. Teďka teda tu národní koordinaci převzal před nějakým časem ten náš spolek Open Content. A najdete informace, nebo ty české informace o Creative Commons najdete na creativecommons.cz a o tom spolku něco na opencontent.cz. A v podstatě se dá říct v jedné větě, že Creative Commons znamená některá práva vyhrazena. Zatímco když máte prostě nějaký to DVDčko nebo něco, dneska už asi DVDčko moc nemáte, ale bývá tam ta informace always reserved, prostě chráněna autorským zákonem a chráněna autorským právem, tak Creative Commons vám říkají some rights reserved. Co se týká toho, na čem to stojí, ty Creative Commons licence jsou postaveny na autorském právu takovém, jaké funguje. To znamená, že my musíme pracovat s tím autorským právem takové, jaké je, a to nám právě dává tu možnost těch licencí a toho mechanismu, na základě kterého fungují, využívat. Když se podíváme na definici autorského díla, tak je to nějaký jedinečný výsledek tvůrčí činnosti, vyjádřený v objektivně vnímatelné podobě, a potom trochu jiný požadavek je na třeba počítačový program nebo fotografii, kdy vlastně už to nemusí být jedinečný výsledek tvůrčí činnosti, ale stačí, že je původní. To znamená, že třeba když vyfotíte něco, co už někdo vyfotil, tak stejně ta fotka je chráněna autorským právem, i když vypadá úplně stejně jako fotka někoho jiného. A samozřejmě nebavíme se teďka o tom, jak bychom to u soudu dokazovali, co je čí, ale prostě je to tak. A potom za určitých okolností může být chráněna i databáze, ale to primárně bude chráněna zvláštním databázovým právem, kterému se taky dostaneme. A důležité je, že nějaká ještě ten autorský zákon, respektive i směrnice, říkají, co není považováno za autorské dílo, a právě je tam mimo jiné uvedeno, že nějaký dění zpráva nebo jiný údaj sám o sobě, to znamená, že nějaký údaj sám o sobě není považován za autorské dílo. Prostě když budete mít výsledky nějakých měření, tak to není prostě autorský dílo jako takový. Důležitý je, že autorem díla je vždycky fyzická osoba, která má dvě skupiny práv. Ta jedna jsou
takzvaná osobnostní, která se váží vždycky k té osobě a není možné nějak převést na nikoho nebo nic podobného. A to znamená, že může ten autor rozhodnout o zveřejnění toho díla a potom asi osobovat autorství a zároveň nedotknutelnost toho díla. To znamená, že má právo udělit souhlas s jakoukoliv změnou toho díla. A potom jsou to ta velice důležitá pro nás ta majetková práva. A ta spočívají v tom, že můžete to dílo nějakým způsobem užít. To znamená, to je pod tou poslední odrážkou, nějakým způsobem ho třeba rozmnožit nebo sdělit veřejnosti. Pod sdělováním díla veřejnosti si náš autorský zákon představuje to, že to dílo vezmete a nahrajete na internet, ku příkladu. Takže tím ho sdělíte veřejnosti. Takže tohle spadá do těch majetkových práv, do těch práv to dílo užít. A s těmihle právy vy můžete právě disponovat. Můžete udělit nějaké jiné osobě oprávnění k výkonu tohoto práva, a to prostřednictvím licenční smlouvy. Ještě dvě důležité typy děl, se kterými se setkáte v tom akademickém prostředí, a to první je zaměstnanecké dílo. To znamená, je potřeba si uvědomit, že vy, když vytvoříte nějaké dílo, když napíšete článek, jakožto zaměstnanci třeba univerzity, tak se automaticky počítá s tím, pokud není dohodnuto jinak v nějaké smlouvě pracovní nebo v nějakém předpisu, že není nastaven nějaký jiný mechanismus, že ta majetková práva vykonává ten zaměstnavatel. Což v tomhle případě by znamenalo teda ta univerzita. To znamená, že vy jakožto autor toho článku byste s ním nemohla nijak disponovat. Prostě nabídnout ho třeba vydavateli k vydání v časopise a podobně. A druhou tou kategorií speciální je takzvané školní dílo. Tam proti trochu jiný režim, kdy ta škola má možnost, má právo na uzavření licenční smlouvy s tím, aby s tím mohla nakládat. Často vím, že ty univerzity si to nechávají prostě podepisovat u každé té práce, třeba bakalářské nebo diplomové, magisterské prostě automaticky. A jenom ale vy jako autor té práce, jako student, máte možnost a s ní normálně nakládat, poskytnout někomu jinému licenci a podobně. Čili neřídí se to stejným režimem jako to zaměstnanecké dílo. Obecně tedy můžete vy jakožto osoba s nějakým dílem disponovat, užít ho, třeba ho nahrát na ten internet, pokud teda jste jeho autorem nebo vykonáváte ta majetková práva, jako třeba ten zaměstnavatel. Nebo vám ten autor nebo ten vykonavatel práv udělil nějakou licenci, která vám to umožňuje. Nebo jsou v zákoně výjimky a omezení, třeba knihovní licence, citační licence, kdy máte samozřejmě možnost citovat části nějakých děl. Bylo by to dost problematický, kdybychom tohle dělat nemohli legálně. A nebo se tam řadí samozřejmě taková ta rozmnoženina pro osobní potřebu, kterou určitě znáte, pokud se s tím vždycky často operoval, když si člověk stahoval něco z internetu, tak si dělal rozmnoženinu pro osobní potřebu, takže v takovém případě nezasahoval do toho autorského práva. Je to trochu složitější ještě, ale dejme tomu. Pak to může být dílo volné, což znamená dílo, u kterého uplynula ta doba ochrany, což znamená 70 let po smrti autora. A relativně nedávno třeba uplynula doba ochrany a díla Karla Čapka třeba, takže jste možná narazili na to, že v knihkupectvích byl všude Čapek, protože najednou si ho mohl vydávat, kdo chtěl, jak chtěl, a nemusel za to nikomu platit. A
Ještě jenom přípodotek teda k těm databázím, kromě toho, že databáze může být autorským dílem, ale výjimečně, pokud by byla nějak speciální, prostě jedinečná. Nicméně standardně jsou databáze chráněny databázovým právem, jehož obsahem je vytěžování nebo zužitkování té databáze. Vytěžování je nějaký přepis celého toho obsahu té databáze, její překopírování a zužitkování je zpřístupňování obsahu nebo nějaké části veřejnosti. Tak vlastně tohleto je chráněno tím zvláštním databázovým právem. A dostaneme se k tomu ještě potom těch Creative Commons licencí. Pro jejich fungování je zcela zásadní, že máme v občanském zákoníku v právě licencí vlastně mechanismus, kdy vy můžete podat nabídku na uzavření smlouvy vlastně neurčitému okruhu osob. Vy prostě tu nabídku vypustíte do vzduchu a řeknete, každý, kdo se nějak zachová, tak se mnou uzavírá licenční smlouvu. A potom to máme ten úpravu té akceptace, která naopak právě umožňuje tenhle ten způsob přijetí té nabídky, že vy můžete vyjádřit ten souhlas s uzavřením smlouvy prostřednictvím nějakého úkonu, aniž byste vyrozuměli toho navrhovatele. To znamená, že vy jakožto třeba autor nějaké fotky, kterou umístíte někam na internet pod licencí Creative Commons, tak vy vlastně celému internetu říkáte, navrhuji vám uzavření licenční smlouvy za těchto podmínek Creative Commons a každý, kdo tu fotku si třeba stáhne a dá někam na svůj web nebo do své prezentace, tak říká, já s tou smlouvou souhlasím a uzavřeli jsme spolu smlouvu za podmínek Creative Commons. Creative Commons jsou teda veřejnou licencí a podstatou těch veřejných licencí, to říkáme všem těmhletím licencím, které fungují tak, jak jsem teďka popsal, je, že jsou nevýhradní, to znamená, že je nemůžete uzavřít jen s nějakou jednou osobou, prostě jsou, ta nabídka platí všem, je bezúplatná a je poskytována po celou dobu ochrany toho díla, to znamená, ten režim těch veřejných licencí je, že se vztahuje na celou dobu té ochrany do těch 70 let po smrti autora. Nenabyvatelé mohou to dílo dále šířit a je možno ji získat právě konkurentně, to znamená tím způsobem, jak jsem teď popsal před chvílí, že nemusíte si s tím autorem vyjednávat nějaké podmínky, ale to, že to použijete a způsobí uzavření té smlouvy. Máme teda spoustu těch veřejných licencí, ať už je to ten systém Creative Commons, tak jsou to ti, kteří se pohybují v oblasti softwaru, tak znají GPL nebo MIT licenci, Mozilla Public License a Apache další. Tak teďka se dostáváme k té konstrukci těch Creative Commons, což je důležitý v souvislosti s tím, o čem jsem mluvil v té první části přednášky, protože Evropská komise na vás klade určité požadavky, co se týká těch licencí, které můžete použít. A vlastně teďka se podíváme na to, co to znamená, ty licence, které oni vám tam určují. Creative Commons licence se skládají z takzvaných licenčních prvků a vždycky obsahují možnost oprávnění pro toho uživatele to dílo dál šířit, to znamená, a to je to sdělování veřejnosti, to je to nahrávání té fotky, toho článku někam dál. A někdy je tam možnost to dílo upravovat, ale to je možné zakázat. A potom tam můžou být nějaké povinnosti ve vztahu k tomu uživateli. Uveďte původ, zachovejte licenci, neužívejte komerčně, nezasahujte do díla. Vysvětlíme. Čili ty licenční prvky jsou vlastně tady shrnuty. Ten panáček, to buy, attribution, znamená, že vy musíte
uvést, odkud jste to dílo vlastně vzali, kdo ho vytvořil a pod jakou licencí ho vytvořil, pod jakou licencí je dále k dispozici. Ten prvek share alike, to je ta šipka dokola, znamená, že vy, pokud někdo na základě tohohle díla vytvoří nějaké odvozené dílo nebo ho nějak upraví a chce ho dál použít, tak ho musí šířit vlastně pod stejnou licencí nebo kompatibilní licencí. To znamená, že vy ho nemůžete potom třeba, já nevím, třeba prodat nebo prostě ho použít na nějaký třeba, nevím, nebo ho prostě šířit pod nějakou vaší licencí, prostě musíte ho vždycky použít tu licenci Creative Commons, to znamená, že je to, někdy se tomu říká, jaký copyright, to autorské právo, tak to je copyleft, jako copyleftová doložka, že vy vlastně to nové dílo vždycky jakoby vrátíte do toho Commons, že vždycky prostě to další odvozené dílo, pokud použijete tohleto share alike, tak je sdíleno pod licencí Creative Commons. Můžete zakázat komerční využití těch děl, to znamená, že ho nikdo nemůže začlenit třeba do, já nevím, časopisu, který se prodává a podobně. Nebo můžete zakázat úpravy toho díla, no derivative works, to znamená, že zakazujete, aby vám na to dílo někdo šlahal, aby ani něco měnil. Dojde pak kombinace těch prvků, může vzniknout 6 různých licencí a z těch si můžete právě vy jako autor třeba toho článku vybrat, kterou použijete. Ale jak jsem říkal v té předchozí přednášce, tak v Horizon Europe vám Evropská komise přesně říká, co můžete a nemůžete použít. Takže u článků vy můžete použít jenom to CC BY, Creative Commons Attribution. To znamená, že nesmíte zakázat s tím dělat nic dalšího. Jenom vy chcete, aby ten, kdo to dílo, ten článek si stáhne a bude s ním nějak pracovat, tak někam ho třeba nahraje znova, tak aby uvedl jenom, kde to vzal a kdo to vytvořil. A u těch monografií už vám dává na výběr i z některých těch dalších, že třeba můžete zakázat komerční využití té monografie, aby prostě někdo si třeba vydal svým nákladem a vydělával na tom. A tady je potom shrnutí vlastně u všech těch licencí, co můžete, nemůžete, u každé vlastně na takovým přehledným obrázku. A až to budete mít potom k dispozici, kdybyste potřebovali k těm Creative Commons licencím něco, tak tady si to dohledáte v těch slidech určitě. A ty Creative Commons licence vždycky fungují, mají takzvané 3 vrstvy. Jedna je, jsou jedničky a nuly, která je čitelná pro ten počítač. A potom je tam takzvaný DEED, která je lidsky čitelná verze, která vám jakožto uživateli říká, když na to kliknete, třeba tady na tom slajdu na ten DEED, tak vám to v prostřednictvím obrázků a jednoduchých vět řekne, co můžete a nemůžete s tím dílem dělat. A potom samozřejmě pod každou tou licencí je celý text té licence, to právní ujednání vlastně. Poslední verzí jsou teďka v současnosti 4.0. A to pro vás hraje taky roli, bohužel, z hlediska toho open accessu, protože Evropská komise teda zařadila do těch svých požadavků, že máte využívat nejnovější nebo poslední verzi těch CCček, těch Creative Commons licencí, takže poslední verze je 4.0, drobně se ty verze liší, takže dávejte pozor, abyste používali tuhle, která má nějaký specifika oproti těm předchozím. A ta nejdůležitější specifikum je, že se takzvaně neportuje, to znamená, že se neupravuje pro jednotlivé národní právní řády, ale existuje vlastně jedna verze, která se jenom překládá.
Ten překlad český už taky existuje od vlastně 2 roky zpátky. Byl schválen Creative Commons a zveřejněn. Najdete ho na těch stránkách creativecommons.cz. Co se týká toho licencování v praxi, tak vy, pokud chcete použít nějaké další dílo, nebo chcete nějaké dílo licencovat vaše, tak musíte si se ptát, jestli jsou součástí toho nějaká jiná díla. Jestli můžete s nimi nějakým způsobem disponovat, jestli nejsou předmětem nějaké jiné licence a podobně. Jestli máte vlastně ta práva k licencování, jestli třeba u toho zaměstnaneckého díla standardně byste třeba nemohli licencovat, protože ta majetková práva by vykonával ten zaměstnavatel. Důležitá věc, která nevím, jestli už tady padla, je, že ty licence vlastně jsou neodvolatelné. Tím, jak jsou konstruované, tak ve chvíli, kdy vy na ten internet něco pustíte pod tou licencí Creative Commons, tak to už potom může žít vlastním životem a vy už vlastně nemůžete říct, že už to nechcete, že protože už to má třeba tím pracuje dalších prostě 100 000 lidí a nejde to prostě vzít zpátky. Takže to je potřeba si uvědomit, než něco a na ten internet pod tou licencí Creative Commons dáte. Co vám naopak umožňují ty licence Creative Commons je sdílet to dílo za podmínek, které si určíte, nebo které vám nediktuje poskytovatel financí v podobě Evropské komise. Tak jak jsem o tom mluvil předtím. A všechno je, jak už jsem to říkal, postaveno na právním řádu normálně, na autorském právu. Můžou fungovat jako marketingový nástroj a můžete si ponechat výkon některých tím, že vlastně marketingový nástroj tím, že dáte něco zdarma, ale můžete si zároveň ponechat výkon některých práv, to znamená, že třeba zakážete komerční používání. Vždycky byste měli, pokud dáváte něco pod licence Creative Commons, tak tam právě dát informaci o té konkrétní licenci a odkazu na ty podmínky, aby ten uživatel měl možnost se s tím seznámit. Znamená, jakýmkoliv prostě zřetelným důvodem k tomu dílu připojíte odkaz na ty podmínky Creative Commons. Co se týká využívání toho prakticky v tom režimu otevřeného přístupu, tak na tom levém obrázku je vlastně screen z toho Directory of Open Access Journals, té stránky, kde se vlastně shromažďují otevřené časopisy a tam si můžete filtrovat podle licence. Ty časopisy prostě standardně využívají nějakou licenci a vy ve chvíli, kdy se rozhodnete váš článek publikovat v tomhle časopise, tak ten článek vyjde pod tou licencí. Takže pro Horizon dřív jsme měli na výběr, teďka stejně prostě co se týká Horizon Europe, tak na výběr nemáte, pokud budete vybírat DIY časopis, tak prostě jste nuceni zaškrtnout to první políčko a filtrovat to jenom na časopisy, které využívají to CC BY. A pokud potom pracujete s těmi repozitáři a nahráváte tam ten článek, tak nevím, jak to funguje třeba ve vašich repozitářích, co máte na institucích, ale tady je screenshot z toho, jak to vypadá v tom Zenodu. Tam prostě je políčko, kde je strašná spousta těch otevřených licencí a vy si vyberete prostě tu, kterou chcete a tu prostě ten repozitář k tomu článku připojí a pod touhle licencí to potom bude z toho repozitáře dostupné a všem ostatním. Takže z uživatelského hlediska tohleto, o čem jsme teď mluvili, je velice jednoduché, pokud ten repozitář, který využijete, má tuhle funkcionalitu, že už jsou tam vlastně ty licenční podmínky takhle přednastaveny. Co se týká toho teda publikování v těch plně otevřených časopisech, tak jak jsem říkal, to má zase přednastavenou, ty časopisy mají předvybranou tu licenci, takže
jakmile u nich publikujete, tak vlastně souhlasíte s tím, že ten článek váš bude dostupný pod těmi licenčními podmínkami. A co se týká toho prvku attribution, tedy toho, co by měl obsahovat, to uveďte původ, tak jsou to čtyři věci, které v angličtině máme na tu zkratku TASL, Title, Author, Source, License, česky tedy název, autor, zdroje, licence. To je to, co byste měli vždycky připojit ve chvíli, kdy používáte něčí dílo někde, a které je licencované pod licencí Creative Commons, tak ten prvek attribution prostě znamená tohle a vy to uděláte tak, že to bude vypadat nějak takhle. Je tam název díla, kde jste ho vzali, kdo je jeho autorem a pod jakou licencí ho sdílíte a kde se dozvíte víc o té licenci. Nebo prostě zkráceně je tam ten odkaz prostě v názvu toho díla a je tam jenom odkaz na tu licenci. Samozřejmě existují takové ty obrázky těch licencí, že to je možné taky používat. Lidi, kteří už to trochu znají, tak vědí prostě hnedka, co který ten licenční prvek znamená a co se s tím dá a nedá dělat. Na co si dávat pozor? Vždycky uvést teda původ toho díla a respektovat přání toho poskytovatele licence a prostě využívat to tak, jak on chtěl, tak tu licenci, kterou on prostě tam dal. Nezavdávat domněnku, že vás poskytovatel nějakým způsobem podporuje. Je to součástí těch licenčních podmínek, neměli byste tam nějakým způsobem zadávat, aby to vypadalo, že to děláte z jeho souhlasem, nebo že vám to dal s nějakou radostí, pokud je to něco, co jste někde vzali z internetu pod tou licencí Creative Commons. Co týká nějakých problematických aspektů, tak je to faktická nemožnost to dílo stáhnout, jak jsme o tom mluvili. Je to vlastně neodvolatelná licence, jakmile ho někam nahrajete, tak se dostává ze sféry vašeho vlivu a začíná žít vlastním životem. Jak jsem o tom mluvil, je to normálně, celý ten systém funguje v systému autorského práva, takže tam platí i odpovědnost tak, jak funguje v autorském právu. Je potřeba na to dát velký pozor, protože prostě ta odpovědnost je nastavená tak, že je konstruovaná jako objektivní odpovědnost, čili vy nemáte vlastně možnost třeba říct, že ale já jsem jenom to prostě tady udělal z toho přání babičce, ale prostě vždycky jakýkoliv to užití toho díla prostě neoprávněný. Prostě spadne do toho odpovědnostního režimu, nebo by spadlo, takže já třeba na to dávat pozor. Samozřejmě je jasný, že prostě pokud se ten autor toho díla o tom nedozví, tak se nic nestane. Nicméně prostě není dobrý na to takhle spolíhat. A důležitá ještě poznámka možná nakonec, že ty Creative Commons licence neomezují žádné jiné formy licencování, že je možné duální licencování, kdy vy vlastně třeba dáte nějaké dílo na internet a použijete třeba licenci, která zakazuje komerční užití, ale neznamená to, že nemůže někdo jiný přijít a říct, hele, mně se to moc líbí, ale já bych to chtěl prostě do našeho katalogu, na náš web prostě. A vy mu řeknete, jo, není problém a prostě domluvíte se s ním a na jako jiné licenci, kde vám za to zaplatí prostě peníze a může to používat tak, jak chce on, jak se dohodnete, zároveň prostě platí pořád ta původní Creative Commons licence a je možné prostě pro ty ostatní, aby to používali tím nekomerčním způsobem. A teďka teda jenom, a potom se už víme, co všechno znamená, rekapitulace, Open Access Horizon to Europa články,
pod CC by attribution uveďte původ díla. Žádná jiná licence vám Evropská komise nedovoluje. Pro ty monografie a další texty můžete využít tyhle čtyři. To znamená, že můžete zakázat komerční využití nebo úpravy toho díla, anebo oboje. A pro data tam opět platí to CC BY. A tady jsou užitečné odkazy pro vás na nějakou literaturu, pokud by vás snad výklad o licencích Creative Commons neuvěřitelným způsobem zaujal, v což doufám samozřejmě. A tady dáváme zadost subjektům, které podpořili tuto dnešní seanci, a je prostor pro vaše dotazy.